Tam si má být. Dobrý? Zaměstnanci ne. A příslušníci nebyli vyšetřit. Pak můžeš zůstat jako radiátor. Jedeme. Navedeme, hej ho. Tam se maličky. Opět na to. Chtěl by to bylo, jak tam nestojí. Nebo my víme, kam to dopadne. Jo, vagon mezi se jenom ze sebe zhodíte hlínu nebo něco, nebo špinavé věci, házíte tady, navzájem, vždycky pracují dva minimálně, víte. Navzájem si očistíte, tady v té lodně je smetáček, po případě kýbl s nějakým roztokem, jídla, jaru, cokoliv, podle potřeby, versteril, cokoliv. Tady se očistíte navzájem, dva, házíte do sprchy. Ve sprše jste napíchne na vodu, normálně pod tlakem, jsou tam sprchy, jak na zahradě. Posprchujete se, dáváte pozor pod pažema, dlaně, chodidla, pod rozkroku. Vy máte dýchač na zádech, jakože my máme v OPHčku, takže pod tím dýchačem to bývá. Takže vyčistit, pořádně posprchovat, vycházíte ven, před stanem procházíte kontrolou takovou, jak jste dekontaminovaní, pokud to je radiační událost, tak před stanem dochází k druhé kontrole, jestli nejste zašlezení radioaktivitou, jestli jste čistí, jdete ven, skládáte si věci, svítáte si OPHčko, podlek, si dáte si na lavičku a setahujete to na ruby, tak abyste nešahali na ten povrch toho obleku zvenku, ale pouze zevnitř. A dávají to do sudu jako nebezpečnou látku. Že to je dekontaminované, takže to považuje jako kontaminované a bere se to pryč. Vy odcházíte ven, to se likviduje. Jestli ten člověk dýchá. Slyšet podle toho, že chroptí, chrčí, a vidět podle toho, že se zvedá anebo nezvedá hrudník, anebo se zvedá jen tak, co každou chvilečku. Tomu říkáme, že to je gasping nebo lapavé dechy.
srdeční činnost tu poznáme podle toho, že si sáhneme na karotidy. Ale pro laickou první pomoc my toto nebudeme zjišťovat. My víme, že člověk, který je v situaci, že je neprobuditelný, že má lapavé dechy, že chrčí, chroptí, je pro nás jasná známka, že musíme už počítat s tím, že má i srdeční aktivitu omezenou nebo zastavenou. Proto si uvědomíme, že každého takového člověka musíme položit do polohy na znak, na tvrdou podložku. Srdce je v hrudním koši. Je to sval, který my budeme při resuscitaci masírovat, a to přes prsní kost a přes páteř, ano, pořádně, pěkně, frekvencí 100 za minutu, hloubkou 5 až 6 cm, což je poměrně hodně, a 30krát do té 1 minuty. Musíme si uvědomit, kam položíme ruce, že ty ruce pokládáme přímo na střed prsní kosti. To znamená, už nevyhledáváme žádné místo, ale přímo na ten střed té prsní kosti položíme hřbet dlaně, což je toto. Ruce propneme v lokti, prsty si fixujeme směrem nahoře, rozkročíme se a pokládáme ty ruce přímo na střed té prsní kosti a masírujeme frekvenci, kolik jsem řekla? No právě, že to bylo Frekvencí 100 tlačení za minutu a cyklus je 30krát, ano, v poměru s dýchání, které budou 2. Takže celkový cyklus je 30 ku 2, s tím, že ta frekvence je asi takto rychlá, ano, a my si počítáme, že těch 30 stlačení provedeme, abychom pak mohli provádět umělé dýchání. Na internetu se hodně teďka hovoří o tom, že už jako nemusíme dýchat. Já se ptám, musíme nebo nemusíme dýchat? Co myslíte, když vaše paní nebo partnerka nebude mít srdeční aktivitu, vy budete masírovat hrudník, budete dýchat, když na internetu říkali, ale nemusí se dneska, dnes to je dostatečný. Bylo školení a tam řekl, že už se nemusí, že stačí jenom ta srdeční matka. A já se ptám, když budete v této situaci, ale já budete... jsem se snažil to dýchání, že ten kyslík tam potřebuje. Nesmíte všemu věřit, co píšou. Dobře, chci tím zdůraznit toto. Je potřeba vědět, že dneska metody šly dopředu a zjistilo se, že v první minutě ten dech není potřebný. Že když teď přestaneme dýchat, tak nám srdeční aktivita je potřeba obnovovat a nemusíme dýchat. Rozumíte tomu? Ale po dalších 30 stlačení je nutné zapojit do toho i to dýchání, protože kdyby byla pravda na školení, že už nemusíme dýchat a stačí jenom masírovat, tak nebude poměr 30 stlačení ku 2 vdechů. Ale tam musí být nějaký interval mezi tím, ne? Dále... A někdo to počítá? No, metronom to má. Ne, to si počítáme sami. To si musíme počítat sami. To znamená, že my si musíme uvědomit, že když nám srdce u dospělého člověka přestane pracovat, my musíme zakleknout, provádět nepřímou srdeční masáž. Po 30 stlačeních je ideální, abychom zaklonili hlavu a prováděli také dýchání z úst do úst. Ano. A u dětí si budeme pamatovat, že tam je nevyhnutelné začít nejdřív dýchat, protože u dětí se do srdeční zástavy dostaneme právě proto, že má překážku v dechových cestách. Vezme bonbon, ten vdechne, potom se začne dusit, upadne do bezvědomí, má nedostatek kyslíku, říkáme tomu hypoxie, volám záchrannou službu, řeknu tady, pojď za mnou, Jirko, pojď mi pomáhat, pojď sem za mnou rychle, protože to nezvládnu. Jsme ve dvojici, znamená to, že si řekneme, budeš dýchat, jo, jenom naznač. Tak, jde o to, abychom si teď ukázali, když takhle dopředu, že jsme ve dvojici proti sobě. Že ten, kdo dýchá, provede zákon hlavy. Jirka dá jednu ruku takto na čelo, druhou pod bradu, jenom naznačí zákon. Takhle zůstane.
Já řeknu, já budu teda masírovat. To je důležité, aby v té situaci byl jeden, který tomu velí, který to prostě řekne. A vy zavolejte tu záchranku. Já obnažím hrudník, teď to nebudu samozřejmě dělat. Tak si musí poradit. Ruce dám takto, propletu, prsní kost, rozkročím se, jsem kolma a provedu 30 stlačení. Jirka naznačí dech. Já ponechávám ruce na hrudníku. Naznačí druhý dech a já pokračuji 30 stlačení. Ten, kdo masíruje, počítá. Já řeknu, Jirko, já už nemůžu, musíme se vystřídat. Každý z nás udělá pouze úkrok do strany. Já naznačím záklon hlavy, ucpanej nos a Jirka počítá. Má 30 stlačení, já naznačím dech. Kontrola. Oddálím, nadechnu se. Opět. Jak jsem říkal, k tomu ve výbavě je nějaký kompresor na 230 V. Jo. Dá se to nafouknout i klasickou láhví z dýchacích přístrojů, ale je to... Jako relativně je to rychle postavený, že? Až po nafoukání, jo? První nafouknout, potom zajišťovat, jo? Co? Myslím, spotky. Ne, že napnout, zajistit a pak nafoukat, jo? Akorát ty provazy vždycky nějakým Spodek se většinou zajišťuje. U normálního stanu víš jak, první zajistíš jako podlahu a pak postavíš a dopínáš boky, že jo? No ne? Podlahu, je to normální stan. Tam potom dostává na Máme bratrance. Tak chlapci, toto jsou povodňové nábrany. Skládají se několika částí. Pytlovat nebo první část je dá se krátká, dá se klec, začne se kdyby od půlky, první spoj klec, dá se dlouhá, kopírování terénu, zajistit vybrání podlahy, zatáčení, tím, že začnete postupně klece, možnou kousek natočíte, na nějakou mezeru.